Zdarec, svíral z dalšího videa, já jsem Davík a dneska hraju solo 2v2 UACRany. Uvidíme, jak to půjde, protože dát 1v2 jde to, ale záleží na tom, kdo proti vám hraje. Pokud proti vám hrajou dva dobří hráči, tak je to těžké. Takže mám tu nějakou tu kejvku, máme tu irony, které potřebuji asi teďka nejvíc, abych se mohl udělat krupáč. Samozřejmě bucket, ale teďka bylo by to vodu, ale hlavně teďka se musím soustředit na ten krumpáč. A abych si mohl všechno tak vytěžit, abych to netěžil 300 let tím kamenným krumpáčem, protože to není vůbec příjemné potom, protože to fakt trvá strašně dlouho a je to úplně zbytečné. No, málem jsem do toho kopl a spadl jsem tam. To by fakt nebylo moc dobré, protože takto blbě zemřít, to už se mi několikrát stalo a nechtěl bych to moc opakovat. Takže naštěstí jsem byl opatrnější, než když se mi to povedlo a nespadl jsem tam. Já už mám vodu rovnou, to je dobré, protože jak tam vidím tolik té lávy, tam potom půjdu, tak se to bude hodit. No, to je celkem zajímavá, půjdu dva lávová a bude to hodně těch redstoneů, jak jsem říkal. To bude sranda. Jako neříkám, že mi to vadí, už mám skoro 30 redstoneů, nebo wartů, mám 29, ale chtěl by to aj něco jiného. Bylo by to třeba gold, žádné nemám, diamanty mám 4, to taky nic. Takže to by se hodilo asi víc než teďka redstone. Ty teďka zas tak moc už nepotřebuju, ale budu je těžit, protože aspoň až budu mít 60, tak už přestanu, ale těch 60 asi nějakou chvíli nebudu mít. No a jak jsem říkal, že těch goldů moc nemám, tak teďka se znám změnila situace, gold už mám dost, ale diamantů mám pořád málo. Diamantů mám jenom 8 a chtělo by to ještě asi 20, o 20 víc. Ale tady to moc na ně nevypadá, žádné tady nevidím, ale mám dost knížek. Už často nemývám, takže na to si taky vůbec nestěžuju. A tady by měla být nějaká kejvka podle minimapy. Takže já to tam prokopu. Jo, spadl jsem tu, ale moc jsem si neubral. Myslím, že přežiju, nechce se mi kopat nějak pomalu. Těch wartů mám fakt jako celkem dost. A vzhledem k tomu, že hraju sám, tak fakt nepotřebuji víc než těch 60. To je na všechny poučně dvakrát a víc fakt nepotřebujete. No asi to dopadne na... Asi to nakonec dopadne tak, že budu mít málo diamantů, takže budu muset natěžit ještě nějaké irony. Mám jich jenom, počkat, 20. Což znamená, že když chci 15 na envilku, tak jich ještě dost potřebuju. Jako teoreticky si nemusím dělat envilku, že? Teď už jsem byl, tady je ta trhlina zase. Už si hezky vydal kolečko a jdu sem zpátky a jdu najít nějaké diamanty, jestli tu nějaké budou. Jo, tam vidím, ale teďka si jdu pro toto. Ještě 3 warty, tak to už snad vezmu. 1, 2, 3, nazdar, už to neberu. Neberu, jdu teďka najít ty diamanty. Hezky jsem si ubral, hezky já. Jo, toto taky nepotřebuji vlastně, levely se hodí. Levely se hodí, nesmím zapomenout, že jsem tam chtěl tam ty diamanty. Tady nic není, ještě se podívám do toho do té zatáčky. Máme tu nějaké emeraldy, to jako stojí to za to asi se mít. A teď se jdu vrátit pro ty diamanty, jsem tam nechal moc dlouho. Doufujeme, že je nikdo neukradl. Mezi tím nikdo nepřišel a nikdo nic nesebral, i když to bylo hodně málo pravděpodobné. Ale stejně, všechno se může stát. Máme minutu do konce, to je špatné. Jo, ok, ten diamant tam byl jeden. Proč ne? Potřebuju, co si za to vycraftím. To viděl asi na helmu a boty. No jo, to bude asi nejlepší. Udělám chestplate, i když asi jsem si měl udělat chestplate. No jo, jsem hold chytrý. Udělám si všechny věci, udělám si prut. Nice. A pak brzo zabiju tam toho týpka, kterého jsem teďka před chvilkou viděl na mapě. Teď ještě zlaté jablka. Ještě nějaké goldy zbydou a... Nice. Tam je. Je celkem blízko? Ne. Tak tady jsou. Tady jsou. Já nevím, jestli na ně mám jít, nebo ne. Pro začátek bych si udělal poušny, to je asi tak základní věc. Kde mám? Tady mám brewing. 1, 2, 3. Dám nějak líp do inventáře, jde mám zase plný inventář, to je špatné. To je špatné. Co oni? Mohli by jít enchantovat, abych to mohl na ně vlétnout nějak. To by mě vůbec nevadilo. Ne, tak oni očividně půjdou na mě. A to já fakt nemám zapotřebí. Aby na mě běželi. To bych mohl dělat. Je co, já udělám toto.
jdu postavit nahoru, tam udělám jakoby enchant. Můžu ho udělat nejenom jakoby. Já se asi postavím kousek sem, že je nevidím. To mě celkem znervozňuje. Mě to vadí, já jsem myslel, že půjdou za mnou. Už jsem taktizoval. Ne, tak oni fakt ty opouštny. To nebude úplně lehký cíl. To nebude úplně lehký cíl, takže já jdu ještě nahoru. Mám dost bloků, takže půjdu víc nahoru určitě. Já nevím, co furt dělají. Já myslím, že když pijou ty pouštny, tak by jako asi chtěli jít za mnou, ale oni očividně ne. Oni očividně ne a to mě celkem znervozňuje. A dobré. Jestli nepůjdou, tak já si můžu stihnout v pohodě enchantovat. Nemůžu stavět tu plošinku, ale jedno. Enchant, 10 knihoven. Takže tak. Oni za mnou nejdou, dobře. Kdybych rychle naenchantoval, tak bych tam mohl vběhnout a zabít je. Já fakt nevím, co dělají a celkem mě to triggeruje. Protože jsem neskutečně chytrý člověk, tak jsem si neudělal, nebo nemám dostatek ironu na envilku. Takže, sranda. Kučo, ten celkem rychle zemřel. Ten celkem rychle zemřel, teď mě to buglo. A teď zabiju tohoto. Hezky do vody, já mám Death Stridera. Já mám Death Stridera, nice, je mrtvý. A tady je někdo další. Budu se dívat, rychle. Dnes tři to beru a teď zdrám. Teď zdrám. Musí healing. Ten je zničí, ten je zabije. Nice. Tady by mohly být ještě Kalhoty Protection 3, nice. Tak mám nakonec dobré věci, hodně dobré věci. Nebo ty ne úplně extra. No, hodně dobré věci. Sharpness 3. Já mám dvě Sharpness 4 dvojky. Možná by to, možná by se mi mohlo povést. 11 attack, to je lepší toto bez knockbacku. Ale mohlo by se mi teoreticky povést ještě na enchantit knížku na, kolik tady měl těch knihoven. Chtěli nějaké protection 8 nebo něco takového. Sharpness 2. Nice. Tak to mi úplně vychází přesně to, co jsem chtěl. Tak, tady máme typka, který nevím, co dělá. Nevím, co dělá, ale je mrtvý. Jo, on viděl asi tamty. Tak se chtěl zakopat. Či tamty? Doufám, že jeden jenom. Doufám, že jenom jeden, protože by se lehce šel zabít. To je nějaká jo, aha. Ty byl dost lidí a on je asi zabil. Jo, tady byl nějaké masivní fight a on jediný přežil. Dobré, teď by mohl zemřít, teď by mohl zemřít. Prosím. On se nějak dobře zastavuje celkem. Aha, on je tady. Ne, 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 ne. Teď nechci zemřít. Prosím. Jo. Jo. Nice, tak to se mi jednou povedlo zemřít. No, nejenom jednou. Tak to se mi jednou povedlo zemřít, prostě. Mě to tam buglo. A teď jsem přežil, nevím jak. Mám nejmenší tušení, jak se mi to povedlo. Teď na mě půjde tamten. Oni jsou dva. Oni jsou dva. Tak to já bych s dovolením trošku kousek utek. Oni jsou, ne, jsou dva týmy. Ještě lepší. Nevím, proč tam ti zdrhají. Ale dobré, tento je můj. Tento je můj. Aha, oni se fajtí. Oni se fajtí. Tak to počkat, to počkat. Ten mu celkem ubral. Má 5 hápek. To se celkem bojím. Voda, rozlej se. Yes. Yes, voda se rozlela. Je to dobré, je mrtvý. Žiju. Žiju a mám dobré věci, co víc si přát. Sharpness 3, to asi úplně už nebudu spojovat. Nevím, proč má tolik těch strenček. Každý má prostě strenčku navíc. Takže jsou už celkem zbytečné. Death Strider 2, Protection 3, to si nechám. Počkat, to mám Protection 4. Dobré, to je dobré. Ještě ty goldy nějaké vemu, protože těch mám taky dost normální heblek. Takže teďka myslím, že mám mega OP věci. No. Týpek přišel fightit. Mapikon. To je sranda. Dobré, on odešel. Já se jdu dopít pouštny. Oni jsou dva, proč jdou po mně dva? Prostě nejsou schopni jedna ve jedna. A ještě kdyby to byl někdo špatný, ale ti to nejsou moc špatní. No, nevím jak ten Vasino, ale Mapikon je hodně dobrý, hodně dobrý. Když jsem viděl týpka. Myslel, že to bude záchrana. Ano. Je to záchrana. Tak rozdělte se a pojďte jedna ve jedna. Nice. Vasino zemři. Vlastně zemři, nemáš hápka, ty jsi mrtvý. Nice. Tak já kousek zdrhnu zase. Co to je za meč? Sharpness 3, tak teď si můžu nechat, proč ne? Dopiju si strenčku a speedku, protože už mi to fakt pomalu dochází. Nechtěl bych kvůli tomu
kvůli tomu nějak prohrát. A tady to vidím na led. Dobré, žádný led. Ne, já jsem vejdu vodu. Já si vlastně můžu pregapovat těsně předtím, než půjdu fightit, ať mám reacha. Tak. To bude sranda toto. To bude sranda. Kolik má hápek? No, celkem dost. Dobré, jdu vyhrát na heal, protože tady na skill nevyhraju. To fakt ne. Ale nesmím dostat nějaké kombo, které prostě proti... Já nevím. Hold jsem špatný. Ale počkat, já mám tak málo hápek. Jsem myslel, že mám celkem víc. Dobré, nechává mě zdrhat. Já myslím, že toto nemám nejmenší šanci. Ale pokusit se můžu ještě jedno jabko si stihnu dát, rozlejet vodu, zase ji vzít a jo, jeden hit hezky navíc, ten byl hezký, tak zase rozlejet vodu, vzít si, tady se blbě blokuje ta voda, to je pravda, ne, vzít si, nice, tak do vody, já prostě ho nedávám ani s Deathstriderem, tak co mám dělat proti tomuto, co mám dělat, sakra, tak hezky dohýlovat, já fakt můžu vyhrát možná tak na jablka. Na jablka nebo na to, že sem přijde někdo jiný. Protože jinak fakt nevím. Dobré. Ne, teď jsem na hodně špatném místě. Dobré, snaží se mě blokovat vodu. Myslím, že nemám šanci. Jdu dohýlovávat. Já mám fakt přes tak jablek, takže nemá cenu asi. On bude zdrhat. Asi možná mám málo jablek, nebo nevím, ale vypadá to dobře. Jako nesmím se nechat nabejtit. No, to bude zajímavá hra toto. Já myslím, že zemřu, ale nevím. Elka Gactus, já jsem četl Galactus. Dobré. On má ten knockback, že? No. Ale prostě... On mě dává tak třikrát víc hitu, než já jemu. Fakt můžu vyhrát na Deathstridera nebo na Gapli. Deathstrider je mega dobrá výhoda teďka. Ale já stejně dostávám. No, takže já se kousek stáhnu zase. Za mnou neběží. Aha, lidi. Tak to já asi se trošku odklidím do bezpečí. A jdu klínapovat, nazdar. Jdu klínapovat. Tady jako co jiného tady. Elka Gactus. Takže zemři Elka Gactusy. Dobré, já zase kousek odejdu. Jeden mrtvý. On teď bude mít mega OP věci. Dobré, prosím, musím ho zabít nějak. Jo, to bylo hezké. Teď mě odprutne dopryč. Takže, no co jsem říkal. Aha, běží za mnou. Taky mohl dívat na mapu. Ten mohl jako. Ale dobré, aha, ať se mi nezničí prut. Doufám, že má nějaký další, ale možná ne. Že bez prutu nevím, co bych dělal, i když s ním jako. Moc mi to s ním ani nejde, ale. To je, nevím, co bych bez něho dělal. Takže dohýluju se. Tak a to teď. Chvilku asi počkám. Odpočinu si. Aha, já nemám fire resist. Já nemám fire resist a to nevím kam zmizlo. Tak. Armor durability, vážně? Počkat, zemři. Prosím. Nice, zabil ho. A teď dostane. Za to, že zabil mapikona, to nepřeju. GG. Nice, jako byl jsem o dost horší. Ale dobrá hra. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo, měl jsem 9 kg, to je celkem v pohodě. Nějak se mi povedlo přežít solování v 2v2. Nevím, jestli to chci opakovat, protože moc mi to nešlo. A jinak, jestli se divíte, proč jsem proti tomu mapikonovi tak dostával, tak je to jeden z nejlepších československých build UAC hráčů. Možná i nejlepší úplně. Takže fakt moc šancí jsem neměl. Nevím, vyhrával jsem jenom díky věcem a tak, takže nebyl to fair fight, normálně 1v1 bych dostal a vůbec bych nevěděl. A tak všechno z tohoto videjka, pokud se vám líbilo, tak můžete odhodnit lajkem. Já teda doufám, že se vám líbilo a to je tak všecko. Mějte se, čus.